Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme video z OMSI 2. Máme tady autobus Solaris Urbino 12M 4. generace. A není to od autora Sobol. Od toho Sobola už jsem jednou nebo dvakrát natáčel to Urbino 4. Ale je to od autora Ivo. Je to poměrně nový model, tento rok vydaný. Je to ještě ta beta verzi, ale ten model je o 100% lepší než od Sobola, to si jako ukážeme. Tady můžeme vidět interiér, všechno kvalitně propracovaný. Jinak ještě něco o mapce, jsme na mapce Vratislav, polská Vratislav, takže dneska tady máme pěkný polský autobus na pěkné polské mapce. Takže už to nebudu dál okecávat, o autobusu si povíme během jízdy a jdeme na to. Tak, my máme za necelou minutku odjezd, takže ještě něco si tady málo ukážeme teda v tom autobuse. Já tady zavřu dveře. Na tom autobuse tady funguje třeba suprově poptávka dveří. Můžeme vidět, že si tady hezky lidi namáčknou takhle krásně tlačítko, hezky to svítí, krásný textury všude. Nebo si namáčknou i zvenku, taky to funguje. Potom já tady otevřu hezky na poptávku dveře. A pak zase poptávku, když deaktivuju, tak se zavírají. Funguje to parádně, akorát nevím, jak se to tlačítko přesně jmenuje v nastavení, takže ho nemám nikde nastavený na volantu. Ale doufám, že to nebude vadit. Tak, máme 10 sekund, takže si nastartujeme. Tak, můžeme hezky odbrzdit. Tam asi není moc vzduchu, tak budeme muset už tak dofoukat to nechat trošičku. Tak, mohl jsem si asi trošku víc nadjet, nevadí. Tak, poptávku teda budu aktivovat a deaktivovat vždycky asi myší, ale tak to snad nevadí. Tak, ještě něco si teda řekneme, nebo ukážeme si trošku ten autobus. Jo, vypadá to všechno suprové, kvalitní modely, kvalitní textury. Je tady strašně moc možností setvarů, máme tady troje dveře, troje vlastně typy tady těch model a různě, a celkově jako dveří, takže můžou být výsuvný nebo výklopný, prostě úplně strašně moc. Jsou tady i dva typy palubních desek, máme tady ten suprovej Ibis, hezky se tady všechno automaticky nastaví, jenom kliknutím na pár tlačítek, takže paráda. Tady je ovládání potom klimatizace a topení, tak my teda už vyjedeme, máme minutku a půl zpoždění. Tak, můžeme si ještě ukázat takhle zvenku rychle světla. Je to tak, jak to má být. Tohle je nějak faceliftová verze. Jo, takže takhle se zapínají hlavní světlomety. Potom blinkry, jo, to jsou dálkový. Zapneme si blinkry. A blinkry krásně blikají i tady po stranách. Takový ty pozičky, nebo jak se tomu říká, ty postranní světla, tak ty fungují jako blinkry. Jo, funguje to i když máme rozsvícený hlavní světla. Prostě úplně paráda. Celkově je to, takhle vypadá palubka, když jsou rozsvícený světla. Ale my pojedeme na denní, protože máme ještě světlo. Tak. Takže můžeme sedat na jízdu. Autobus jede krásně plynule. Dneska tady máme verzi, teda 12-metrovou, je tady plno verzí. Ten pack obsahuje jak 12-metrový, tak 18-metrový autobusy. V solo verze 12-metrová obsahuje, nebo můžete si vybrat ze dvoudveřové nebo třídveřové verze. U kloubáku zase třídveřová nebo čtyřdveřová. Prostě strašně moc variant je tady. Jsou tady tři motorizace, jak kloubák, tak solo verze. Je tady motorizace DAF, Cummins a CNG verze. Ta
Ta DAF motorizace je navíc dostupná jak s Void, tak ZF převodovkou. Tak. My tady dneska máme verzi Cummins, takže a ta Cummins je dostupná pouze s Void převodovkou. Ale vybral jsem mu, protože tady v té verzi byl dostupný i tady ten repaint právě do Vratislavy, takže se nám to hezky hodí k mapě. Ten repaint už je teda dostupný v tom balíčku. Jinak ty balíčky obsahují jak předfaceliftový, tak faceliftový Urbina 4. generace. A ty facelifty a i předfacelifty, tak se dají kombinovat právě v těch verzích, co jsem vyjmenoval teďka, takže strašně moc možností jsou tady u některých autobusů i nějaký český repainty, viděl jsem tam, myslím, Olomouc a Ostravu. Vítám. Prostě paráda. Nádherný zvuky, nádherný textury, ale copak? Dobré. Tam ještě někdo zapomněl nastoupit. Ale je hustý, já poprvé vidím nastupovat třetíma dveřma. Já už jsem ten autobus teda zkoušel na téhle mapce, tuhle mapku jedu úplně poprvé, takže bych si mohl zapnout navigaci. A ten autobus teda není zadarmo, nevím jak to bude v budoucnu, ale zatím je to verze 0.4, mám pocit. A je dostupná u autora Ivona jeho Discordu, ale až po zaplacení měsíčního předplatného na jeho Patreonu se vám zobrazí vlastně link na ten autobus. Takže jeho Patreon vám dám do popisku videa. A předplatný na jeho Patreonu stojí 100 korun měsíčně plus DPH, takže 121 korun měsíčně. Ale dá se to zaplatit prostě akorát jednorázově, stáhnete si model a už to platit nemusíte. Pak ale přijdete samozřejmě o ty nejnovější updaty. Tak, doufám, že už bude natáčení probíhat v pohodě, protože jsem už ten autobus, už ho natáčím po třetí tady to video. Protože vždycky se mi nějak zabugoval AI provoz autobusů a brutálně padly FPSka. Ty autobusy se prostě blbě načítaly, takže já doufám, že to všechno bude v pohodě. Zatím to jede, takže teď tady krásně projel Citaro Mercedes, na začátku jste mohli vidět kloubový Citaro. Jak mapka teda musím říct, že je taky suprová. Je to taky v betě, myslím verze 0.3. 0.3.1. Ale ta beta nebo ta mapa už je vydaná v té betě jako hrozně moc dlouho, jo. To už není žádná novinka tady ta mapa. A poprvé jsem ho viděl u Marvyho. A musím říct, že úplně vypadá ta božsky ta mapka. A v kombinaci tady s tím busem je to úplně parádní, musím říct. Celkově, když porovnám ten model od Iva a od Sobola, tak se mi zdá, že tenhle od toho Iva je takovej míň náročný, co se týče počítače a ta palubka je teda úplně o 300% lepší. Jako. Já vím, že Sobol tam má ještě víc verzí těch palubních desek, ale tady tyhle dvě úplně stačí, tohle je VDO Continental. A pak je tam ještě VDO FAP. Ale úplně to stačí. A radši budu mít dvě palubky, ale kvalitní, třeba i propracovaný. Jo. Dobrý. Tak můžeme zavřít. Je škoda, že i ty přední dveře nejsou na poptávku, ty jsou ve všech verzích pouze manuální. Tak co, pustí nás nebo ne? Asi jo. Asi pouští.
Takže ty jsou pouze manuální, to je trošku škoda. Takže proto je takový blbý, že musím manuálně otevřít vždycky přední dveře a pak ty zadní musím, nebo otevírám na tu poptávku. Tady jsme u nějaké tramvajové vozovny. Takže autobus si fakt doporučuji od něho zakoupit, je fakt jako úplně, já jsem z toho úplně hotový, protože vím, že já jsem součástí, nebo jsem členem facebookové skupiny OMSI.cz.sk OMSI2.cz.sk a najednou tam tady ty autobusy začaly postovat jako screenshoty s něma a říkám, co je, vyšel nějaký nový model, ono to totiž na první pohled vypadá jak Sobolův model, ale pak jsem se dozvěděl, že to je od nějakého IVA a říkám, aha, o tom jsem ještě neslyšel, takže hned jsem to našel na internetu a stál jsem si to a fakt toho nelituju teda. A věřím, že tady ten model má fakt jako velký potenciál. A i tady ty dvířka můžou být bez skla, jo. Viděl jsem tam snad i tu větší kabinu, takže ty dveře můžou být jako rozpůlený. Tohle je zrovna ta menší kabina. Jo, on je tady aktivní i tramvajový provoz a tam vidím totiž tramvaj. Nevím, jestli teda pojede, ale teď by měla mít jako volno, takže... Ale vypadá to, že se jí moc nechce. Ale jestli tady jezdí i tramvaje, tak to je teda mega. Ale asi by to mělo jezdit. Je tady docela dost linek na té mapce, musím říct, myslím, že tak 5 linek obsahuje tahle mapa, ale na to, že je tak stará, tak je prostě hezky udělaná, prostě ti Poláci ty mapy jako fakt umijou, no. Občas se to asi tak jako maličko zalaguje, protože se budou načítat nějaký objekty, textury a tak dále, ale doufám, že to nikdy nepadne. Měli bychom dvorzec autobusový, tak to je asi nějaký autobusový nádraží. Tam je naše konečná stanice, takže jsem zvědavý, jak to celkově tady bude vypadat. Protože jsem zatím zkoušel na téhle mapě projet jenom krátký úsek tady té linky, abych jenom zjistil, jestli je všechno v pohodě, jestli mám všechny objekty a tak dále. Nakonec jsem si musel ještě nějaký zhánět. Pak když jsem to projel OMSI Tools programem, tak jsem zjistil, že mě tam nějaký objekty chybí. Ale všechno jde krásně dohledat na Google, na internetu, prostě vůbec se toho nebát. Mapka je fakt superová. Tak, ale tady ta červená je teda docela hustá. A jsem rád teda, že jsem našel i tady ten repaint. Právě. No tam, jak je tam hrozně moc verzí, tak než to všechno proklikáte a zjistíte, kde jsou jaký repainty, tak jsem to našel akorát ve vyhledávání prostě v průzkumníku souborů, normálně ve Windowsech. Jsem napsal Wroclaw a vidím, že tady ta verze právě má úplně krásný repaint.
Já jsem tady původně chtěl vzít kloubák, ale v nějakým jenom prototypovém nátěru. Nebo prostě v klasickým bílým nátěru, ale pak když jsem našel tady ten repaint tady s tím autobusem, tak říkám, no tak to je jasný, co už vezmu, že? Ale je super, že nastupují aj těma zadníma dveřma. Takhle jsem si prostě představoval chování autobusu. Celkově ten zážitek z té jízdy je úplně superový, protože nastupují těma zadníma, jo. Fakt se to chová jak městský autobus, takže ten model je fakt jako geniální, peckový. Ještě jenom kdyby ty přední dveře, no, aj byly na poptávku, ale to už je taková drobnost. Tak, tady jsem to ještě projížděl, tady pojedem doleva. Krásně nám vyšla zelená. Tady na toho golfa. Paráda. Ještě co tady teda chybí, co Sobol má a Ivo to nemá, tak tam chybí elektrická verze. To se mě třeba od Sobola líbilo, že tam měl vlastně tu celodotykovou tu palubku, jo, v té elektrické verzi toho Solarise. A bylo to fakt pěkný, jako. Sice to chtělo ještě hodně co ladit, tam jako chybělo hodně věcí třeba nefungovalo a tak dále, ale na pohled to takhle bylo pěkný. A tady žádná elektrická verze vlastně toho Solarisu není, což je trošku škoda, ale věřím, když vidím, jak na tom autor jako zapracoval, jak povedený to je model, tak věřím, že se to třeba do budoucna i změní, no, že tam tu elektrickou verzi přidá. No cześć, witam serdecznie. A když tomu takhle hezky šlápnu až na podlahu, tak to prostě jede hezky. Jediné, co musím říct, tak ta verze s tím motorem DAF, tak má prostě lepší zvuk. Jo, tam se mi ten zvuk toho motoru líbí víc. Ale bohužel Vratislav nemá prostě autobusy s motorem DAF, takže nezbývalo nic jiného, než vzít ten Cummins, no. Tak, tady nikdo nechtěl, tak to můžeme projet krásně. Já mám pocit, že máme špatnou zastávku, protože tohle je zastávka Predfiča, nebo co?
A... No, my jsme vynechali zastávku, to se mně nezdá, to je nějaký divný. Następný přistánek. Retvíča. Tak teď už to máme dobře. To moc nechápu, protože když je tady to automatické hlášení, tak by to právě mělo, když tak mě to samo opravit, že jo, samo zahlásit, když bych tu zastávku, nedej bože, projel. Tyjo, pěkný tady takový, takový sídliště. Fakt jako krásná mapka. Jako Poláci fakt umí dělat mapky. To jsme se přesvědčili už jako v hodně případech, no. To mě třeba přijde jako úroveň Kojetic, jo, tady ta mapka. Fakt je pěkná Kojetice, mně se to strašně líbí. Tak to asi... to jsem nechtěl. Tak to jsme nestihli. Tu zelenou. Dobré. Nevadí, počkáme na zastávce. Proč je autobus tak nakloněný? A já jsem trošku na tom obrubníku, ale... Že proč je tak nakloněný? Měl by být spíš nakloněný, když už tak na druhou stranu, že jo? Tak, kruča. Jo, dobrý. Teď už jsou ty zastávky dobře. Zavřem přední. A ještě teda počkáme, až tam bude oranžová, tak to deaktivujeme, ale už asi nikdo nastupovat nebude. Tak, paráda. Tady za chvilku bude taková větší křižovatka a za tou křižovatkou jsem neměl žádný objekty a byl tam konec mapy. Pak jsem teda zjistil, že mě ty objekty nějaký chybí, takže proto se to načetlo. Tak doufám, že to bude v pohodě, no. Že? Já jsem to už pak netestoval, protože už jsem to natáčel tolikrát to video. Ale je to v pohodě. To jsou dva pruhy? Asi jo. Je to v pohodě, tady už jsem se právě nedostal. Asi ty koleje trošku zblbly naše cestující. Tak. Ale v pohodě, protože tady v té části už jsem ani nebyl. A teda musím říct, že to je tady fakt jako hodně pěkný. Dobré. Ty koleje asi, oni totiž občas tak jako blbě to na nich hodí, na těch kolejí, takže občas to tak hodí s tím autobusem a i to cítím v tom volantu, jak tady funguje ta zpětná vazba. Tak to cítím i ve volantě. A takže asi proto na mě tak začali řvat, tyjo. Klasický levoproudaři tady, no. Komandorská. Ty jsi to trošku projel, ne? Tu čáru, hochu. Tak, tady máme zase koleje, tak snad nebudu nadávat. Teď v pohodě. Tak, tady se to zbíhá do jednoho pruhu. Tak uvidíme, já ho radši... Já je tady nechám. Sice oni by měli dávat blinkr, ale víme, jak to v OMSI funguje. Nebo spíš nefunguje, takže radši jsem je nechal projet. Komandovská. Komandovská.
Podíváme se, kde jsme, cca. Dobrý. Aha, tak my už jsme skoro na koncu, tyjo. No, za chvilku tam jsme. Ne, ty zvuky jsou fakt příjemný úplně. A i když jako se tak rozjíždím, tak ty zvuky fakt toho autobusu jsou fakt jako boží. Tak, tady doleva. Vidím, že tuhle mapu taky nejedeme naposled, ještě si pak někdy v budoucnu projedeme nějaký další linky a když tak bychom vzali kloubovej Solaris. Tady máme koleje, které vedou nikam. Aha. Au. Jsem trošku přejel. Tak, paráda. Tak, my už tady zůstaneme v tom pruhu. No a následuje naše předposlední zastávka, pokud se nemýlím. Tak, tady jen počkáme na semafor. Podíváme se, jo. Dvorzec. PKP a dvorzec autobusový. To asi fakt bude nějaký nádraží nebo vozovna, jestli to bude. Protože PKP to je něco jako dopravní podnik. Mám takový pocit. Takže... jestli to bude prostě nějaký autobusový nádraží nebo ta vozovna. To není ta zastávka určitě. Snad, ale asi ne. Tak, máme opět červenou. Na to, že ta mapka je tak stará, tak je tady fakt plno detailů a i fakt se mi jako líbí, no. Tyjo. A i není tak náročná, prostě jede mě to fakt jako perfektně. A v kombinaci tady s tím autobusem je ta mapka úplně boží, tyjo. Úplně se to k sobě hodí. Tam nám v zastávce stojí nějaký autobus. A ten tam má asi konečnou, to vypadá. A je to nějaká autobusová, nějaký nádraží, no. Ten tady možná bude mít konečnou. Ale... tak, hlavně ho nevzít zadkem, to by nebylo dobrý. A my teda nejspíš jedeme tam někam na to autobusový nádraží, protože tady budeme zatáčet doprava, ano.
Aha. Až tady, aha, ok. Dvorzec PKS. Počkat, ale tady je... Tady jako jednosměrka, ne? Ale ukazuje mě to fakt tady. No, zkusíme a uvidíme. Asi jsme dobře, ale nechápu, proč tam byla značka zákazu vjezdu jednosměrná ulice. Tak a my jedeme k tomuhle nástupišti. A tady je naše konečná zastávka. Tak předpokládám, že tady u toho označníku máme konečnou. Tak trfil jsem se za přechod, ještě trošičku popojedu. Tak. Už jsem ti otevřel, neboj. Tak jo. Takže zavřeme ty zadní dveře, přední si necháme otevřený. Tak, můžeme vypnout motor. Zabrzdit, zatáhnout ruční brzdu. No hezky to tady je. Pěkný. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože mě extrémně bavilo. Link na autobus a i na mapku budete mít v popisku videa. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.